Japonský šogunát. Klasické formy japonské novověké státnosti vytvořili vojevůdci šogunové rodu Tokugawa, z nichž Ieyasu 1603 až 1623 jako první dokázali uchvátit veškerou moc tak, že kjótský císař Mikádo zůstal pouze nejvyšším náboženským hodnostářem a formální hlavou státu, izolovanou od politických záležitostí. Šogunové se opírali především o vojenskou šlechtu samurajů, které zákonník cti Bushido zakazoval zabývat se jinou činností než výkonem vojenské služby, a o držitele pozemků daimyo, kteří byli na nich v lenní závislosti. Nezávislá knížata tozemové byla zbavena možnosti vykonávat veřejné funkce. Všichni ti, kteří vytvářeli státní aparát, byli povinni bydlet ve městech. K jejich obsluze se vytvořila početná vrstva řemeslníků a obchodníků. Vybírání dávek od rolníků bylo pronajímáno mezi městským obyvatelstvem, proto vynikla dosti početná skupina lichvářů, shromažďujících pro vládnoucí třídu dávky od vesnického obyvatelstva.